Dár. My jsme ještě zapomněli jeden dárek. Ukážu, že včera. Záry, přesně. Co děláte, ty vole? To si takovou dovolenou rozmyslel nakonec. Já taky jsem si to nějak rozmyslel. Co to je, ty jo? Jana Karlíková, Urbanková, Pavel Korníček, pozván historické vedrože, Roman Karlík. Tak jedem, jo? Majko, užij si to. Papa. Neboj se. Tak čau. Jo, počkej, nemám. Jo, takže přinesu.